Tak pánové, prosím, je to na vás. 3, 2, 1, teď. Splněný sen malých i velkých kluků, to je nové muzeum Kopřivnické Tatry. 80 nákladních aut na ploše přes 5000 metrů čtverečních, zblízka, zdola, v rozšířené realitě a také v jedinečném pohledu zhora. Jsou tu nákladní i užitkové vozy od konce 19. století po současnost, vojenské, závodní i hasičské Tatrovky ve 14 tematických sekcích. A také tu najdete kamion, se kterým Karel Loprais vyhrál rally Paříž-Dakar. Artefakta typu nákladní auta Tatry Kopřivnice jsou něco, co prostě tvoří genetický kód všech těchto našich lidí. Je v nich vidět našich inženýrů, našich techniků a já pevně věřím, že to je který bude odkazem i do budoucna. Muzeum vzniklo rekonstrukcí bývalé slévárny, kterou Moravskoslezskému kraji i s pozemkem darovala společnost Tatra Trax. Ta poskytla většinu exponátů. Víc než polovina pochází ze sbírky Jiřího Hlacha, od kterého ji automobilka koupila. Nové muzeum přišlo na 171 milionů korun. Největší část, 105 milionů, poskytl Evropský fond pro regionální rozvoj. 6 miliony přispěl stát, zbytek pokryl krajský rozpočet. O úpravu veřejného prostranství se postaralo město Kopřivnice. Toto muzeum, které za chvíli otevřeme, má několik nej. To první nej už bylo zmíněno v úvodu a to, že vzniklo díky spolupráci jak veřejné správy, to znamená Moravskoslezského kraje, tak města Kopřivnice, tak soukromého sektoru. Takových plánů v minulosti bylo mnoho, ale to je jeden z úspěšných projektů a velkých projektů, který se vůbec v České republice v takovém rozsahu realizoval. Kde nestačí lidské oko, pomůže rozšířená realita. Také jejím využitím po celé rozsáhlé ploše je muzeum v republice ojedinělé. Funguje to i tak, že třeba my všechny návštěvníky nemůžeme pustit třeba do Tatry kolem světa nebo do Dakarky. Vy si najdete tím tabletem nebo telefonem na to dané auto a uvidíte interiér toho vozu. Jsme schopni opravdu poskytovat další informace, které bychom normálně už vám nemohli fyzicky poskytnout. Tyto technologie je ale třeba ještě doladit. Naplno tak bude možné užít si rozšířenou realitu až příští rok na jaře. Lukáš Filip proto radí, aby lidé s návštěvou muzea nespěchali. I proto, že v prvních týdnech po otevření se očekává velký zájem a situaci komplikuje stávající omezení kapacity. V jednu chvíli teď může být v muzeu maximálně 150 návštěvníků. Může se stát, že budou lidi, že nebude to komfortní, budou muset čekat, i v té expozici bude dost lidí, takže kdo si počká, přijede až na tu turistickou sezonu, myslím si, že neudělá chybu. Jedna část expozice je věnována i motocyklovým veteránům ze sbírky Miroslava Rybičky, který ji věnoval Moravskoslezskému kraji a ve venkovním proskleném depozitáři našla nový domov slovenská Strela. Prvorepublikový rychlovlak byl už před 11 lety vyhlášen národní kulturní památkou. Po renovaci je jako nový a v depozitáři konečně našel své důstojné místo.